Je tu druhá část informací o speciálech nevydaného původu. Jo, slyšíte dobře. V minulém videu jsem tu řekl fakt šokující novinky, které sice nemusím dvakrát opakovat, ale radši zmíním to, že všechny informace máme o Tomase na Twitteru, který fakt umí a dokonce a regulérně nás všechny překvapil. Ještě ovšem i zopáchnu, že všechny projekty sice jsou sepsané, ale nemají zelenou a že i on sám se snaží o to, aby všechny zmíněné projekty dal do výsledné produkce. Ale bez dalšího zdržování to vykopnu speciální epizodou Miracles Fort Tibet. Ano, ten Tibet, kde Gabriel, Natalie a Emily se pokoušeli nalézt Mirákula, Motýla a Páva. Uvidíme tak jejich dobrodružství i všechny překážky, které museli překonat. A ve valné většině víme, že speciál, jak už z názvu vypoví, se odehrává v minulosti, před narozením Adriana. Takže ano, tohle by byla asi první speciální epizoda bez dvou hlavních protagonistů Adriana a Marinette. Ale také bychom mohli vědět, jak by vypadal chrám Miráku. Leč sice byl zničen, ale bylo by skvěle vidět, jak vypadal v době, kdy ho nalezli lovci Mirákul. O čem dalším Tomas psal, je to, že psal i o tom, jak by vypadal svět, odkud pochází Stínorůžka a Šedý dráb. Konkrétně by to byla v mém pohledu epizoda, která by nám objasnila to, co se odehrává v paralelním vesmíru, jak jsme mohli vidět ve speciální epizodě Paříž. A o čem dalším se Tomas zmiňuje, je to, že i prý dopsal příběhy o tom, jak se Majestia a Knight potkali. Jestli nevíte, o jaké postavy teďka mluvím, tak tyto postavy se objevily ve speciální epizodě New York. Ale celkově by bylo asi skvělé pohledět, jak vlastně se setkali a co je vedlo na dráhu superhrdinství. Ale nejvíc mě překvapilo asi to, že tedy psali o předcích, že z nich jsou také příběhy, jenže předkové koho? Nerušky nebo Kocoura? To je otázka, kterou bych byl rád, abych zjistil. Ale z těchto projektů, jak seriálu, speciálu a celkově toho, co jsem tu zmínil, tak furt jsou tyhle projekty jen projekty, které nemají zelenou. Což i sám Tomas chce, aby to dopadlo dobře a Zak a další produkční společnosti, aby je odhlasovali. My jen můžeme doufat, aby se tak stalo. Dle mé teorie ohledně tedy speciálu Tibet, tak si tedy představte vidět, jak mladý Gabriel, Natalie a Emily se snaží nalézt Mirákula a v průběhu děje se vypořádávají se vším, co by jejich plány mohlo překazit. Ta myšlenka mě přivádí jen k jedné věci, že se sakra těším, aby se Tomasovi povedlo projekty zrealizovat. Nejvíce k tomu blíží seriál o Lady Dragon a určitě i o tom brazilském speciálu. Ale co Tomasi nejvíc přeje k realizování, je japonský speciál, tedy speciální epizoda Miracles World. Podle všeho, tedy chce, aby se na tomto speciálu začalo pracovat mezi prvníma a že by speciál měl být vyvalné většině i s Kagami. Takže to zní velice zajímavě a těším se. Ale pokud jste tedy viděli první část videa, tak věřím, že tahle část je taky skvělá. Děkuji všem za sledování, jste úžasní, stejně tak i to, že jsme tady už neskutečně 3 roky. A pokud nejste na mém Instagramu, tak bych byl rád, abyste se přidali všechny našeho společného Discord serveru, abychom to tam pořádně oživili. A pokud ještě nemáte odběr, tak bych byl rád za jeho přidání, jelikož hodně z vás, co mi sledujete videa, tak mě neodebírá. Takže to můžete napravit a pokud se vám teda líbí moje videa, a tak mě můžete finančně podpořit podobně měsíčního přeplatného, což je členství, jako Aleš Čelikovský 3. úrovně mistra Mirákul. A my se uvidíme nebo uslyšíme v dalším videu.